Tenhle pořad se snaží čeřit občas stojaté vody českého fotbalu, tenhle pořad se snaží také bavit vás, fanoušky, a tenhle pořad se snaží také pomáhat. Konkrétně mluvím o částce 219 tisíc korun, kterou jsme minulý týden předali týmu osobností Realto Praha, protože ten se už řadu let stará a velmi dobře o charitativní projekty. Bylo to v rámci souboje charitativních titánů Realto Praha versus nadace Jakuba Voráčka. Viděli jsme na Viktorce Žižkov spoustu krásných gólů a také jeden nekompromisní zákrok kolegy Míry Bosáka, který málem ukončil hvězdnou kariéru nejlepšímu střelci NHL Davidu Pastrňákovi. I tohle nakonec dobře dopadlo, ale bylo to o fous. Takže zdravíme Míru a musím říct, že jsme moc rádi, že David Pastrňák žije a snad bude i dál hrát hokej. Ty jako obránce, tak jak to vnímá, jako bylo to hodně tvrdý, drsný. Takhle, já jsem na tom zápase, že jo, hrál jsem a během toho zápasu Míra zlomil skoro 4 holení kosti, takže... Takže tohle bylo ještě jako čajíček takový. Jako. Tohle byl takový čajíček, no. Ne, tak jako hraje srdcem. Hraje srdcem, hraje prostě od podlahy a někteří to pocítili, no. No, s tím nesouhlasím samozřejmě. Se do toho vložím, protože exibice se takhle nehrajou. Exibice se takhle nehrajou. Když jsou tam takovýhle osobnosti, které jsou, tak se nezajíždí. A je to samozřejmě některým, jako je Martin Hiský a Míra Bosák, nevysvětlíte. Myslím, že Pavel mě to jako slávista může potvrdit, že opravdu Martina Hiskýho mít za sebou, tak prostě vlastně skáčeš jak Hánošík, vole. Takže si Míra to hraje stejně. Sorry, mě ty exibice nebaví potom, jako když jsou dokopané. Exibice je o tom, aby se lidi bavili. Jsi teď normálně nabroušený. Jako, no, jsem si na to vzpomněl právě na to. Jo. No, že právě tyhle dva jsem občas měl v obraně. A tak co Martin Hiský? Já jsem proti Martinu hrál, já vždycky s ním, takže... Takže to by se hrálo dobře, že? No, tak nebolelo, ale můžu s tím souhlasit. Jo.